Takže co nám vytýkají? Vytýkají nám stanovat a nocovat. Ale nikde není napsáno, že nemůžeme stanovat a nocovat v petičním stanu. Jelikož máme petici na stanu a jelikož máme petici ve stanu, kterou jsme jim nabídli, předložili po vylezení ze stanu. Ale tu máme zakázáno krmení pro zvířata. Krmení pro zvířata. Zvíře tu máme, ale své krmení si vždy poctivě sežere. Takže se můžete sami přesvědčit, i kolem misek, že tady žádné krmení není. Je tam, kde měl misky včera, žádné krmení není. Výkaly, výměšky a odpadní vody. No nekadíme si tady, ani si tady nemočíme. Ani tady nemáme odpadní vody, protože všechnu vodu, co tu máme, tak tu máme pitnou a tu si tady samozřejmě všichni vypijeme, anebo si ji vypije náš ochránce noční Roneček, náš nejlepší pejsek a budíček. Jinak výkaly a výměšky jsme nalezli tady v těch keřích, které jsem ještě před náma zatáhli nějací narkomani nebo bezdomovci. To máme opět zdokumentováno, že před naším příjezdem to pan ředitel nenechal odstranit. Tady ten nepořádek z těch keřů, jelikož jsme ekologové, tak prostě jsou tady petky. Je tady různý bordel. A prostě, jelikož jsme ekologové, tak PET lahve ani nepoužíváme. Maximálně jednu, kterou používáme půl roku, než se začne rozpadat. A potom ji recyklujeme. Jakákoliv jiná věc bez ohledu na její rozměr a původ způsobila narušit čistotu na ulicích a jiných veřejných prostranstvích, tak jedinou věc, kterou takovou máme, je náš popelník. Náš popelník, který několikrát denně vysypáváme, aby se nestalo, že se nám tady vysype nebo že nám to vítr rozfouká. A jestli tohle používají za věc způsobilou narušit čistotu na ulicích a jiných veřejných prostranstvích, tak ať se na mě nezlobí, ale to je opravdu síla. No. Takže aspoň sami vidíte prostě, jací jsou úředníci zoufalí a nemůžou nás odsud dostat, že vymýšlí opravdu zoufalé činy.